Televize Barrandov uvádí Bořek Stavitel. Všechno spraví. Znáte Bořka? Šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka? Všechno spraví. Znáte Bořka? Šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka? Všechno spraví. Znáte Bořka? Max staví hrad. Dobré ráno, Bejďo a Lůďo. Dnes vás oba budeme potřebovat na pláži. Na pláži? To je bezva, Bořku. No ano, na pláži je prima. Kéž bychom mohli taky jet s vámi na pláž a stavět hrady z písku. Můžete s námi všichni? Jistě, dneska pojedeme na pláž všichni. Pojďte! Juhu! Už se balím! Tak, Ráďo, přijeli jsme postavit hlídkovací věž. To je super, Bořku. Uvidím z ní na kilometry daleko, jestli se nikdo nedostal do potíží. Ano, a na pláži bude bezpečno. Můžu si vzít to naplavené dřevo? Posluš si, Maxi, stejně jsem ho chtěl odvést. Díky. Postavím si ten hrad ze dřeva, to bude ještě lepší než hrad z písku. Mám skvělý nápad. Postavíme ten hrad všichni dohromady, jo? Nejasně. Nemohl bych si postavit svůj vlastní hrad? No, proč ne, Maxi? Ty máš nějaký zvláštní nápad. Jo, bude to ten nejskvělejší hrad ze všech. Opravdu? Jasně. Podívejme se na plán. Nejdříve na zemi sestavíme celou věž. Pak přidáme žebřík, aby šlo vylézt nahoru. Postavíme plošinu, na které bude Ráďa stát. Pak vykopeme základy a nakonec celou věž vztyčíme. Pohoda! Dokážem to postavit? Jasně, dokážem! No, snad! Parádní práce, Parto! Díky, Ráďo. Půjdeme se podívat, kde vyhloubíme základy? Výborný nápad. Víš, Béďo, škoda, že s námi nemůžeš stavět hrady. Dobře pro tebe, Maxi, protože já stavím ty nejlepší hrady. To ještě uvidíme. Věž je hodně vysoká, takže základy musí být dost pevné z velkých balvánů. To zní suprově. Ale Béďa uveze sotva dva balvany na jednou. Béďo, Maxi? Ano, Bořku? Maxi, ty uvezeš mnohem víc balvanů než Béďa. Potřebujeme pomoc. Aha, dobře, Bořku. Tak mě už potřebovat nebudete? Ne, Béďo. Můžeš si jít stavět hrady s ostatními. Bezva. Nejlepší hrady, jdeme na to. Ale nejlepší hrad jsem chtěl postavit já. Možná, že stihnu jak práci, tak i postavit hrad. Určitě. Takže, Maxi, Lůďo, přivezte prosím ty balvany ze stavebnin, ano? Jistě, Bořko. Ano. Tady to je, Lůďo. Můžeš mi tam prosím přihodit 3 balvany navíc, hrabale? Jasně, bráško, na co je máš? Na svůj hrad, aby měl pevné základy zrovna jako Ráďova věž. Díky, hrabale. Děkuji, zvedale. Dám si je stranou, abych věděl, že tyhle jsou jenom na můj hrad. Jenže tady v těch místech bude stát jedna část našeho hradu. Aha, no tak ho postavte před nimi. To máš pravdu.
bude pevné jako skála. Myslím, že ano. Hurá! Co to bylo? Hurá! Ten hrad je ještě krásnější, než jsem si myslel. To ano. Máte krásný hrad, kamarádi. Díky, Maxi. Teď jen potřebuju chvilku, abych postavil svůj ještě lepší hrad. Poslyšte, tak mě napadlo, budu nahoře sedět celý den na prudkým slunci. Takže byste potřeboval nějaké stínidlo, že ano? To jste trefil. Maxi, Luďo, půjdeme se podívat po nějakém stínidle. Budeme tu hned. Možná budou pryč dost dlouho, abych postavil svůj hrad. Postavím ho tady a bude hodně moc vysoký jako Ráďova věž. Takže budu potřebovat svoje balvany do základu. Jejda, kam pak jsem je dal? Musel jsem je omylem dát mezi balvany pod věží. Počkej, Maxi, určitě si je tam dal? Určitě, nikde jinde je tedy nevidím. Ty ano? No, ne. Tak, a teď můžu postavit svůj hrad. Tada! Maxi, ten je opravdu krásný. Jistě, taky myslím. Díky, Luďo. Ahoj všichni, už máme Ráďovo stínidlo. Kde ho máte? Mám ho tady. A budu ve stínu. Tak, Ráďo, můžete to vyzkoušet. Paráda! Dívejte se! Tak tohle je ta nejsuprovější věž na světě! Božku, nějak se to kýve. Hele, je to normální? Maxi, Beďo, ta věž. Luďo, pomoz Ráďovi dolů. Nedosáhnu tam. Zkusím vylézt zpátky. Radši ne, zůstanu takhle. Vím určitě, že jsem dal do základů dost balvanů. Vždyť jsem to vyzkoušel. Nejsou to ty tvoje balvany, Maxi? Ale to znamená, že ty balvany, co jsem vzal na stavbu hradu, patří vlastně do základů té věže. To je hrůza. Ty jsi vzal balvany ze základů věže, Maxi? Promiň, Božku, za všechno můžu já, ale všechno to napravím. Rolíku, podrž zatím tu věž. Co to vyvádíš, Maxi? On zlikvidoval můj hrad. Potřebuju tohle dřevo na rampu. Aby Luďa dosáhl Kráďovi. Výborně, Maxi. Já jsem pořád tady. Hurá! To bylo super. Teda skoro. Teď nás čeká oprava základů. Budou pevné a bezpečné. Už se můžu vrátit na svou věž. Vidím nějaký malér. Ale ne, jaký, Ráďo? Tvůj hrad, bráško, potřebuje opravit. No českém znění David Prachař, Marcela Kyselová, Eva Hrušková, Petr Gelnar, Tomáš Juřička, Libor Terš a Otmar Brancuský. České znění v roce 2010 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.